Nevíte, co poslouchat dřív? Vybrali jsme pro vás 10 nejzajímavějších audioknižních novinek. Tembr připravil další ze svých povídkových titulů. Spojujícím tématem audioknihy Co se stane dál je odhodlání a autorsky jsou zastoupeny výhradně ženy. Hlas Josefa Somra provede malé i velké posluchače nestárnoucím příběhem Karla Čapka Dášeňka, čili Život štěněte. O jeho vydání se zasloužil Jonathan Livingston. A co příběh z fantastické středozemě J.R.R. Tolkiena? Román Hurinovy děti podle jeho zápisků dokončil syn Christopher a nyní v interpretaci Tomáše Juřičky vydává Tympanum. To se takhle v celé potká vězeň, novinář, státník a prostitutka. Audiogrotesku Sem tu omylem Martina Johány vydává Radioservis. Účinkují Čtvrtníček, Hádek, Lábus a další. Vůbec první do češtiny přeložený román Agáty Christie Muž v hnědém obleku vychází coby audiokniha u Audiostory v podání Jitky Moučkové, Jana Šťastného a Zbyška Horáka. Tebenas připravil upřímné a otevřené deníkové svědectví Martiny Formanové o týdnech a měsících po smrti jejího manžela. Audioknihu Nalakuj to na růžovo čte Bára Munzarová. Novinku německého autora Takise Bürgera Noach vydává ve zvukové podobě Tembr. Neuvěřitelný příběh židovského hrdiny, který nesmí být zapomenut, čte Miroslav Táborský. Po sérii rozhlasových pořadů se Spejblem a Hurvínkem pro ty nejmenší děti vydává teď Radioservis Pokračování. Zlatá zebra 2 je určena posluchačům mezi 8 a 10 lety. Kde jsou hranice, které skrývá lidská mysl a tělo? Extrémní dobrodruh Ross Edgley se nad tím zamýšlí v audioknize Umění odolnosti. Čte Jiří Miroslav Valůšek, vydává Audiolibrix. Vzpomínky na důležitá období života známé herečky i naší země vycházejí u suprafonu pod všeříkajícím názvem Vlasta Chramostová. Čtou Zuzana Stivínová a Václav Jílek. Nejen tyto, ale i mnoho dalších audioknih pořídíte lusknutím prstu na Audiolibrixu. Ty nejzajímavější novinky pro vás vybírá redakce naposlech.cz.